Ono Mingles opravdu znamená to, že spolu nejenom chodíme, ale že máme relevantní vztah a já mám opravdu spoustu klientů, kteří jsou Mingles. A který jsou, jakože třeba jsou spolu 5, 10, 20 let, prostě každý má vlastní bydlení, občas se někde potkají o víkendu u, u něho nebo u ní, a ne, jedno asi, jako, jo, na co jsou, dokonce mají spolu děti. Tam to funguje úplně stejně jako, jako v manželství, jako ale... standardním partnerství nebo manželství, pokud si slíbí exkluzivitu, jakože jsou monogamní, hmm? učí sebou a musí si to slíbit, protože monogamie je volba, to víte, že jo? Samozřejmě. To, že... jsme se učili ve škole. Ano monogamie je volba. To je jenom ono, mnoho lidí jako má pocit, že se jako zamiluje, že ta láska to jako všechno zařídí a že už se budou milovat na celý život. A že takhle to úplně není. Pane učiteli, ano, prosím pan. vás pěkně. Je to tak, jak říkal pan doktor Plzák, že nejtrvanlivější jsou takzvaná námořnická manželství? To je, to je teda hodně zajímavá věc, co říkáte. Na co se ptáte, protože ten vztah je založený na dvou jako pólech. Na vášni, eroticismu a na té zodpovědnosti jo, na té jistotě, že ten druhý člověk mi donese tu jako jistotu a že se na ní můžu spolehnout, a taky mě rajcoje já taky jako ho pořád chci po těch 20 letech. Oba ty poli se negují. Jakože když mám někoho, kdo je extrémně jako zodpovědný a úžasný, tak úplně taková ta vášeň jako pff, není, vyper, jo, ale že jako jsou výjimky. tak. se hned vypustil, jo, přesně. Ta párová dynamika, proto se tomu říká dynamika, je na tom, že je založená na tom, že vlastně my pořád oscilujeme, hledáme tu zlatou střední cestu. Teď jsem takový buddhista. Jo, zlatá střední cesta, že a tím odpovím na tu otázku, že jo, že to, že si dva lidi chybí, je přesně to, co může být fajn, občas se nevídat, občas si chybět. A pak to může, mám, mám jako z dalších, jednu z dalších pojistek, že ten vztah bitch ta to jako potrvá trochu díl